vybrali si někoho, kdo prostě v některých těch zápasech, kdy to fungovalo, kdo ukáže takzvaně koule a prostě nejenom v útoku, ale i v obraně to veme na sebe, no, a to bohužel dneska chybělo. Myslím, že v hlavách jsme si to prohráli sami, jako tým máme lepší a měli jsme vyhrát suverénně. Tak, jak jsme nastavili začátek zápasu, tak jsme ho měli dohrát a bohužel sami svými chybami jsme to, udělali jsme to, jak jsme to udělali a dopadlo to, jak to dopadlo.